To je můj syn, Tomáš. Jak dlouho se vám neozval? Asi 14 dní. Vypadá to na silnou ránu do krku, zepředu. Nějaká rvačka? Pravděpodobně. Mrtvola nalezená v šumavském lese. Otázka je, kdo zabil toho Tomáše a proč. Možná, že to všechno spolu souvisí. Policie Modrava. V neděli ve 20:20 na Nově.